Ahoj, vítejte u mého nového videa. Tohle video bude testovací a bude to testovací video svíčky Yankee Candle, která je vyrobená v České republice. Mám tady velkou svíčku Yankee Candle, která má 623 gramů a je na ní napsané, že vydrží hořet 110 až 150 hodin. A mě zajímá, jestli to bude spíš k těm 110 nebo těm 150 hodinám. Mně napadlo, že by vás to video mohlo zajímat i vzhledem k tomu, že jsou to svíčky, které se nově vyrábí v České republice, i přesto, že je to americká značka, jak je to vlastně s kvalitou těch svíček, jak je to s intenzitou. No a mám tu nalepený takový fešný proužek, na který budu vždycky značit, když jsem začala a když jsem skončila s tím pálením. Na papír si budu značit to pálení přesně na minuty a vážně mě zajímá, jak ten test dopadne. Mám tady teda i nůžky, které při prvním zapálení nepoužiju, nepřijde mi, že by byl ten knot přes příliš velký a zapálím. Výrobce udává, že první pálení svíčky by mělo být minimálně 4 hodiny, aby se udělalo jezírko až do kraje. Takže já tu první den svíčku určitě nechám pálit až do té doby, dokud se mi prostě nerozleje jezírko. První den a začala jsem pálit v 19 hodin 03 minut. Ještě bych vám k tomu chtěla říct, že nehodlám používat žádné prstence ani žádné další pomůcky na to, aby mi ta svíčka dobře hořela. A to z důvodu toho, že je léto, budu to pálit to na stole, v místnosti, kde je průměrná teplota nějakých 24 stupňů, takže doufám, že to hoření by mělo být rovnoměrné, nemělo by tam mít žádné studené proudy, které by třeba tu svíčku ochlazovaly. No a jsem zvědavá, jestli bude jezírkovat a jestli vážně za 4 hodiny třeba to jezírko bude. Takže se těším zítra. Ahoj! Den druhý, druhé pálení. Já jsem včera svíčku poprvé pálila skoro 5 hodin. Čekala jsem, než se udělá jezírko. Jezírko se udělalo zhruba po 4 hodinách, 4 hodiny 20 minut, tak jsem to ještě nechala, aby opravdu bylo dokonalé, aby prostě ten vosk změknul a rozpustil se do krajů. Za těch skoro 5 hodin, a ani mi přijde, že bylo opravdu tak malinko. Já mám zaznačenou čárku včera, teď jsem si naznačila čárku, kde je vlastně vosk dneska při tom začátku pálení. Před tím druhým pálením jsem použila nůžky, kterýma jsem zastřihla ten knotek. Oni tady mají takovou destičku, na kterou se vám zachytí prostě ten ustřižený knotek, takže vám nespadne dolů do toho vosku. A protože jsem zvyklá ještě ten zbytek toho knotku utírat ubrouskem, abych zamezila co nejvíc tomu, aby ta svíčka prostě čoudila a aby se třeba černalo to sklo, tak jsem to ještě začistila ubrouskem. Takže já si píšu dvojku, zapálím svíčku a zapíšu si čas. Čas 16.38. No a dneska nechám svíčku pálit do večera pořádně, ať s ní taky něco ubyde. Thank you.
jsem teď v nějakém pátém zapálení svíčky uprostřed mého experimentu. Řekla bych, že ta svíčka je tak zhruba z jedné třetiny už jak kdyby vypálená. Nádherně je tady vidět jezírko a to opravdu nepoužívám nic, žádný prstenec. Jenom poctivně vždycky nechám svíčku hořet od skla ke sklu a nesfoukávám ji dřív, než se udělá to jezírko. A v tomhletom případě tady při tom pátém zapálení dneska bylo jezírko za nějakých 2,5 hodiny úplně krásně udělané. Svíčku ze střihávám nůžkama, otírám ubrouskem ten vršek, nečerná mi, přijde mi, že prostě je na to pálení úplně dokonalá, krásně voní, takže zatím spokojenost. Za chvilku tu svíčku zapálím už po deváté, ale já vám chci na té svíčce předtím něco ukázat. V posledních dvou páleních se mi stalo, že zůstalo trochu toho vosku na tom skle. Asi bych to nepojmenovala zrovna tunelem, ale chtěla bych, aby ta svíčka byla vážně vyčištěná, aby na skle nezůstala ani kapička toho vosku, takže já si teďka pomůžu prstencem. Svíčka je očištěná, samozřejmě knotek je zastřižený. No a od toho prstence si jednoduše slibuji to, že díky tomu prstenci začne ten vosk prostě krásně se rozpouštět a stýkat dolů do toho vosku svíčky a ta svíčka bude zase krásně očištěná. Uplynuly další dvě pálení svíčky a já vám chci teďka ukázat, jak krásně ten prstenec vyčistil vosk, který byl na krajích té svíčky, takže ta svíčka je teďka prostě, to sklo je podle mě moc pěkně čisté. Jinak si myslím, že už se blížíme ke dnu. Já dneska už tu svíčku sfouknu a to proto, abych, když ji zítra znova zapálím, aby tam měla ještě dostatek vosku k tomu, aby si mohla udělat jezírko, abych tu svíčku co nejlíp a co nejefektivněji potřebovala. Máme tady konec, já jsem dopálila velkou svíčku Yankee Candle. Takhle vypadá svíčka, která je totálně vypálená. Ten bavlněný knotek dosáhl úplně nejvíc, teď už je ke konci jenom ten stříbrný kroužek vlastně, který drží tu svíčku, ten knot, aby se v té rovné úrovni. Svíčka mi krásně voní. I teď, když tam zbývá na dně tak malinko toho vosku, tak voní stejně hezky, jako když jsem přivonila k té svíčce úplně nové. Po celou tu dobu hoření svíčky mi ta svíčka krásně hořela. Hořela mi tak, jak jsem si představovala, že mi bude hořet, vonila mi příjemně, vonila mi svěže, květinově, dámským parfémem. Byla to příjemná vůně v interiéru, když jsem ji nechala zapálenou třeba pár hodin. Odešla jsem, vracela jsem se do místnosti, tak už jsem z chodby prostě cítila, že ta svíčka hoří, že ta vůně je prostě cítit. Takže intenzita podle mě té svíčky úplně splnila to, co jsem od ní očekávala, prostě voněla. Často mívám dotazy, já na to natočím i jedno z dalších videí, jestli je cítit svíčka, když třeba mám kolem sebe jiné vůně. Mám tady vedle sebe nádherné královské lilie a když jsem měla zapálenou tu svíčku, tak samozřejmě ta svíčka tu vůni těch lilií překryla. A překryla třeba i tu vůni toho difuzéru. Ale když jsem zase tu svíčku sfouknula, tak samozřejmě zase se rozvinula ta vůně, která v tom prostoru je. Je tam stále v tom případě ta vůně toho difuzéru s těmi tyčinkami. Takže vůně příjemná, svíčka. Podle mě, já vám neřeknu ještě teď, jak dlouho mi ta svíčka hořela, já si to nechám až na úplný konec toho videa, protože já jsem na to dávala soutěž v typování, takže k tomu bych se chtěla potom ještě vrátit. Jinak si myslím, že to, jak je vypotřebovaná svíčka, je přesně to, co splnilo moje očekávání.
Zbylo tam ještě na dně trochu toho vosku, pokud chcete, stane se vám tahle ta věc, tak si ten vosk můžete z té svíčky prostě třeba vydlabat, dát si to do aromalampy a rozpustit to stejně, jak rozpouštíte vosky v aromalampě. Já aromalampu nemám, takže tohle nepoužívám. Já co s touhle svíčkou udělám je, že ji spíš nechám nahřát v horké vodě, aby se ten vosk odvolnil a pak ji z toho vyklepnu a tu skleničku si nechám. Je to třeba i úžasná věc, třeba takhle na dekoraci. Ona se hodí, nebo někdy zákazníkům do prodejny, když třeba přijdou, že mají rozbitou svíčku a tak, tak třeba někdy dáváme i ty skla. To jsem teďka neměla říkat, protože nám budou chodit davy lidí, tam je paní prodavačka. Ta bude mít radost u mě. No nic. Každopádně, co ještě říct k té svíčce? Jednu věc, já jsem na úvod toho pálení říkala, že nebudu používat prstence. Do poloviny té svíčky jsem ten prstenec nepoužila. Potom se mi lehce zdálo, že zůstává trochu vosku na krajích. A já jsem chtěla vidět prostě ten plamen z té svíčky. Takže jsem použila prstenec od poloviny pálení. Nádherně ono tam trošku na krajích. Uvidíte to v tom času sběru, co jsem v tom videu točila. Jak ten vosk i díky tomu se krásně očistil z těch krajů, stekl dolů. A ta svíčka je prostě dokonale čistá. Žádný tunelování, nic takového ty svíčky nedělají. K svíčkám Yankee Candle jsem si řekla, že vám povím ještě nějaké základní informace, jak ty svíčky pálit. Pokud nevíte, tak aby se vám takhle ta svíčka krásně vypotřebovala. Jak říkám, z celého toho průběhu, toho mého testu, používala jsem nůžky, zastřihávala jsem knot, čistila jsem papírovým ubrouskem vždycky okraje té svíčky, toho skla, i ten zbytek toho bavlněného knotku, tak abych zamezila tomu, aby mi ta svíčka nějakým způsobem černala. Vždy, když tu svíčku sfoukáváte, prosím vás, normálně sfouknout, v žádném případě ji nesfoukávat nebo neutlumovat ten plamen tím, že tam dáte navrch to víčko. V první řadě vám začoudí se ta svíčka, to znamená daleko hůř se vám potom čistí, ale co je ještě horšího, že ta svíčka, že ten vosk vám může jak kdyby tím kouřem svým způsobem zasmrádnout a někdy, když je to i třeba světlý vosk, zabarvit, což pak není dobré pro další pálení, hoření a vonění té svíčky. Ta svíčka vám má vonět, jak teďka voní mě, když si k ní přivoním a je tam opravdu jenom na dně ten zbytek toho vosku, stejně autentické, stejně krásně, jako když máte svíčku novou. A to dosáhnete tím, že ji prostě nebudete přiklapovat, abyste udusili ten plamen. Toto nedělejte, to je špatný zvyk a to na tu svíčku není dobré. No a druhá věc je, svíčky Yankee Candle jsou parafínové svíčky, jsou to velké svíčky, jsou to svíčky na dlouhé hoření. Tahle ta má hoření 110 až 150 hodin podle výrobce. Což znamená, že to jsou svíčky na, dejme tomu, dlouhé zimní večery nebo na pálení aspoň půl dne. Pokud chcete pálit svíčku Yankee Candle, smiřte se s tím, že minimální doba pálení svíčky je 4 hodiny. Vždycky je podstatné, aby ta svíčka měla udělané jezírko, to znamená roztečený vosk té svíčky až úplně k tomu sklu. Tím způsobem zamezíte, aby vám zůstával vosk na krajích a aby ta svíčka v podstatě se nevypotřeboval ten vosk, nějakým způsobem se trochu i tuneloval. Pálte svíčku až do krajů. K tomu vám pomůže prstenec, v případě, že třeba nemáte v pokoji nějakou stálou teplotu, ale také to, že tu svíčku prostě pálíte dlouhodobě. Svíčky Yankee Candle, na rozdíl třeba od svíček Woodwick, které mají dřevěný knotek, jsou konstruované a dělané s úmyslem na to, aby se dlouhodobě pálily. 4, 5, 6 hodin prostě pálení té svíčky. Pokud nemáte čas tak dlouho pálit svíčku, kupte si votivní svíčku, pokud máte rádi Yankee Candle, nebo si kupte, já nevím, svíčky třeba, teď začaly dělat kolekci Elevation, která má třeba víc knotů. A nebo zkuste jinou značku. Jsou svíčky, které jsou více knotové, to jezírko dělají rychleji, nemusí se tak dlouho pálit, ale zase na druhou stranu svíčka, která má víc knotů, vám daleko rychleji ubývá, protože rychleji spalujete uvnitř ten vosk. Takže pokud dodržíte to, že vždycky tu svíčku rozpustíte až ke sklu,
budete ji pálit minimálně 4 hodiny, tak pak můžete dosáhnout takového plus minus podobného výsledku, že ta svíčka vlastně jak kdyby vám dohoří až do dna a krásně vám vyčistí tu skleničku. Tak to je důležitá věc, kterou jsem k tomu chtěla říct. Jak už od začátku mojeho testového videa víte, pálím svíčku Yankee Candle z kolekce 2018, která byla vyrobená v České republice v továrně blízko Mostu. Chtěla jsem to vyzkoušet i vzhledem k tomu, že jsem slyšela spoustu ohlasů na různou kvalitu těch knotků, co tam mají, nebo na intenzitu té vůně. Musím říct, že já jsem nezaznamenala rozdíl mezi svíčkami, které jsem pálila loni, předloni, před pěti lety od Yankee Candle určených pro evropský trh, že by tato svíčka prostě byla nějakým způsobem kvalitativně nějaká jiná, že by ten knotek nedělal, ten prostě fungoval skvěle, svíčka mi hořela, vonila, prostě fungovalo to. Však to uvidíte v tom časosběru, co se vám k tomu natočila. No a protože sama jsem byla zvědavá, jak dlouho ta svíčka bude hořet, jak dlouho bude vonit, jak dlouho ta svíčka vydrží, tak jsem vám dala typovací soutěž. Typovat jste mohli na mém YouTube kanálu a mohli jste i na Facebooku Světa bytových vůní typnout si, jak dlouho budu přesně tuhletu svíčku pálit. Já jsem si tady vlastně značila vždycky zarážkou nebo čárou, když jsem začala tu svíčku pálit. Na papír jsem si poznačila přesně časy i na minuty. No a klobouk dolů před vámi, před většinou, protože typy jste měli mezi 120 až 140 hodinami. A to je zhruba víceméně ten vítězný čas toho, kdo si typnul přesně. Já sama jsem, protože když svíčky pálím, jako když pálím velké svíčky, tak já je mám v podstatě na roky, asi to máte taky tak, že tu svíčku třeba pálíte, máte ji ve třetině, máte ji v půlce a potom už třeba přestane bavit, jo, přestane to správné období, taky člověk schová, zapálí si další a pak má spoustu rozpotřebovaných svíček. No a tak jsem nedovedla sama si odhadnout, jak dlouho ta svíčka bude hořet. Výrobce teda udává 110 až 150 hodin. No a já vám teď řeknu, jaký byl ten vítězný čas. Nebo čas té svíčky. Jak dlouho mi ta svíčka hořela. Hořela mi dohromady 136 hodin a 50 minut. Jenom jeden jediný člověk se trefil, ale trefil se jeden člověk přesně i na minutu. A je to paní Romana Kvapilová-Jozívková. Paní Romano, moc vám gratuluju. Prosím, napište do zprávy na Facebooku Světa bytových vůní adresu a já vám pošlu tuhletu úplně novou, nepálenou, velkou svíčku Yankee Candle z vůní bodláku, kterou jsem tady v tomhletom testu měla. Klobouk dolů před vámi, jak jste si typla, i před všemi, kteří jste typovali. Napište mi do komentářů, jak se vám můj test líbil. Mně se teda líbil moc, naučila jsem se něco nového, prožila jsem 3/4 měsíce, i když v létě byly horka, s pálením svíčky Yankee Candle, takže venku bylo 32-35 stupňů a mě tady hořela svíčka, zase dobrý životní zážitek. Napište mi, jestli byste chtěli otestovat něco dalšího, co byste chtěli otestovat, já to hrozně ráda udělám. Děkuju, že se díváte, děkuju, že jste mi dávali komentáře jak k mému kanálu na YouTube, tak i na Facebook Světa bytových vůní. Mějte se fajn a těším se u dalšího videa. A teď začíná zima, tak ať vám svíčky začínají dělat ještě větší radost. Ahoj!